Ahoj, pojď se vám hlásí doktor Zed s dalším videem ze hry The Last Spell. Tak, samozřejmě minulá série, nebo série z minulého videa dokončila, byla dokončena, tak, mnou jsem ji dohrál. Ještě jsem přežil jednu noc a pak mě sejmuli. Tak, to bylo docela... V téhle hře funguje takový efekt, že začne noc, vyhrnou se horde, vy jste zděšeni, říkáte si, je to prohraju a vy to vyhrajete. Pak si to řeknete jednou, dvakrát, třikrát a pak skutečně prohrajete, no. No a takže jo, no je to hra o opakování, že jo, musíte hrát, prohrávat a čím víckrát prohrajete, tím jste silnější a pak to třeba jednou dohrajete, no. My si dáme novou hru. Máme si novou hru Lake Burg, tady je jedna mapa, teda oni budou přibývat postupně další, jo, asi, že jo, budou přidávat taky. Vidíte tady ta mlha, jak obestoupila to město, tu vesnici Lake Burg, takže si dáme sem. Já to zatím teda upřímně asi budu hrát na stále tu easy, na ten easy mod, na tu jednoduchou obtížnost, protože si říkám, že tak nějak asi zbytečný to zatím hrát na stále, no jako ono to není zbytečný, ale já se chci prostě dostat jako dál, mít ten pocit, že se dostávám dál a vyzkoušet si ty věci, než dostávat prostě přes držku na standardní obtížnost, že jo. Takže já si nechám teda zatím asi tyhle ty dva modifikátory, že ty vlny jsou o něco menší a hrdinové, mám jednoho hrdinu navíc, jinak hrajete se třema, což je docela jako brutál. Teďka, když hraju se čtyřma, že jo, tak je to jednoduchý, protože, nebo jednoduchý, je to jednodušší, protože máte, vlastně ty vlny jdou ze dvou směrů vždycky. A nevím, jestli teda možná, že jsem se nikdy nedostal, myslím, že jako za polovinu hry, tak je možný, že pak půjdou ze tří směrů, to by bylo jako už hodně brutál, ale dávalo by to smysl, máte tři hrdiny. Teď máte vlastně čtyři hrdiny, když hraju to easy, a je to jednodušší v tom, že dám na jednu stranu dva, na druhou stranu dva, že jo, nebo na jednu vlnu dva, na druhou vlnu dva, je to, ale tady pak, když mám tři, tak to musím tak nějak jako podivně rozdělit a je to složitější o tom. No takže to dáme zatím takhle. Já myslím, že tohle bude stačit. Na mě obtížnost až, ještě neznám úplně ty mechaniky. Samozřejmě opět se dostáváme v rámci těchto her k takový... mám nový kouzlo. Nový zbraní. Taky se dostáváme k takovému tomu typickému pro tenhle typ hry, že tady jsou různé schopnosti kouzla a věci, který já si říkám jako, to jsou jako nic moc, to nevím, k čemu by mi to bylo, že jo, třeba teďka jsme nedávno koukali můžu to otevřít tady, tady, koukali jsme na ty perky, ne, tady, když máme tady ten perk, jak jsem leveloval to minulý video, tak třeba tady Fatality, tak já jsem jako furt celou dobu tak nějak jako přemýšlel, že to je k ničemu, že jo, plejtvat akcí, že jo, akčním bodem na jako Fatality, že zabiju někoho, kdo má 15 zdraví, 15 zdraví je nic, když ty potvory mají třeba i 200 zdraví, no, ale ono to nežere akci, že jo, ono to nežere nic, prostě máte tenhle skill, který můžete použít v podstatě jako zdarma, jednou za kolo. Což je jako dost super. Což je dost super. Samozřejmě je to něco, co chcete dát bojovníkovi na blízko, nechcete to dát střelci, že jo? Ale je to, jo, to je super. Takže, počkej, teď koukám, že ona má 5 akcí. Jak to je možný? Nemám něco, co mi přidává akci. Tohle myslím, že je přesnost, to je hnus. Jo, třeba ještě úplně nevím, jak tady fungují všechny ty modifikátory, tady máte to, tady je pak momentum a ještě jsou tady další nějaký, co tady bylo. Initiator, propagation damage je mimochodem damage, propagation damage je jako doslova jako musí být nějaká zbraň, která dělá propagation damage, stejně tak jako nějaká zbraň, která dělá poison damage a tak dále, že jo, takže to jsou takový tady čerpy, reliability, jako úplně nevím, k čemu to je dobrý ještě a jak to různě kombinovat. No nic, hele, první fáze nebo v prvním souboji, nebo hned tak začnete, tak rozmístujete, nestavíte nic, nebudujete nic, takže pojďme rozmístit hrdiny. Máme Charlene má kladivo bez štítu. Druhým hrdinou je Miguel, který má kuši. Kuši jsem ještě neměl, to budou zcela
nějakou dobou sál nová kouzla, tak to jsem zvědav. Jak to bude, tady máme, oni mají všichni 5 akčních bodů, oni mají všichni 5 akčních bodů, to je zajímavý. Tenhle má, tohle Storm je co? Co to je? Tome of Secrets. Wow, to je úplně něco nového, to neznám. Jsou kouzla Shadowbolt, Weakening Touch, ale to je World of Warcraft, to znám. Dobrá, takže máme kouzelníka, kouzelníci, a tady máme, já jim říkám paladin, ale oni jsou taky kouzelníci v podstatě. Oni jsou taky support to postavy. Takže já mám vlastně jenom jednoho válečníka, to je docela tragický. Ty máš kolik many, protože tohle bude drahý na manu. 9 many, to je co? Lightning Strike, Lightning Bolt, Explosive Bolt, Impaling Bolt. Wow, ten má 12 many, to je slušný. Ona má 17 many, wow. Tak k ničemu. Tak okej, okay. Takže máme 17, 12, 9, 12. Nejméně many má kouzelnice, která potřebuje nejvíc many. Dobrá, nic, end phase, konec fáze. Tak, hordy. Hordy se přibližují. Ničí mi moje obrané postavení. Aktuálně můžeme zkusit... Asi nemá smysl teďka zkoušet nějaký velký kouzla, co ono má. Shadowbolt, to je čistě damage, 50-90. Weakened Touch, co to bylo? Touch. To dělá to Propagation Damage. Propagation. Change a portion of damage, as well as potential alternation, stun, poison and debuff to a random adjacent unit. Up to max targets. What? Počkej, a tohle to je, to nedělá damage jako takový. Wow, tohle to propagation effect. Počkej, to si musíme vyzkoušet, protože si to chápu dobře. Tak tahle věc na někoho dá ten, na tu potvoru, na kterou to dáme, tak způsobí, že příchozí damage na tu potvoru se rozprostře pak na ostatní v okolí. Schválně. Wow, na tyhle 4. A ještě poznáš. Ježíš, tahle hra tak. Ah, to je skvělá prostě hra v tom, jak je to všechno promyšlený, jo, jak všechno je označený. Já vím, že se opakuju, ale já prostě nemůžu jinak. OK, my jsme ho zabili, ale nic se nestalo. No, jako dali jsme na ně efekty minus 20% resistance a minus 15% damage, jakože oni udělají, asi. Takže... OK. Máme, já zatím nechci... Wow, to můžu dělat jenom Explosive Bolt jenom v takovýhle... A dělá to takový plusko efekt. Wow. OK. Jo, on musí jakoby asi stát, že jo? On musí jako stát na místě, protože má tu kuši, tak to je jako nějak jako nabije. Wow, a tohle Impaling Bolt dělá damage takhle 4 políčka za sebou. Wow, hej, to je masakr tahle hra, jak prostě... Oh, vidíte, tohle jsem nezabil, ostatní jsem zabil, na který byl ten buff. Co to je tohle z toho? Heavy Bolt, jsem měl dát na něj. Nice. A mám ještě poslední akci. Wow, a ten se vyhnul. OK. Tak, teďka zkusíme... Tebe, pojď dopředu. Máš to teda to Weakening Touch, což jsem úplně ještě nepochopil. Ono, jo, tady to píše jako, že řetězí část poškození, stejně tak jako potenciální alternace, jako je omráčení, jed nebo nějaký debuff. Já musím vyzkoušet ten jed musím někomu dát, protože si nevím, nejsem si jistý, jestli to funguje tak, jak si myslím, že to funguje. Oh, wow. To je zbytečný ani tady dávat asi. Tak. No jo, jenže s tebou se tam projdu a... Bli.
byli, pojď zpátky, ještě můžeme jednou, nemůžu tohle z toho dát. Zbytek já nechci dávat, asi to je zbytečný. S tebou já bych teoreticky mohl jít sem a pak dvě políčka zpátky, dvě políčka jsou 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, sem bych se vrátil, to je zbytečný. Je zbytečný tam s tím chodit, tak to odklikneme, jasně, já vím, že mám akce, ale toho... Wow, nice, to zatím dělat nebudeme. Hele, můžeme teda dát ten impaling, já můžu dát na tyhle sty, wow. Tady jsou jenom tři za sebou teda, na to čtvrtýho to nedosáhne. Hezké, hezké. S tebou uděláme tohle, wow. Má 5% dodge. Dobrá. No a vyzkoušíme nějaký nový hezký věci, takže třeba, co to je, Fireball? Fireball dělá takovýhle efekt krásný. Mám někde vyloženě... Nemám někde vyloženě těch pět, že bych mohl zasáhnout. Vždycky jenom po čtyřech. To je trošku zrada. Jo, bychom mohli zasáhnout... A jo, asi jo, zkusíme to. Tak, zasáhneme tyhle, boom. Wow, a lightning strike zkusíme. Propagation chains. Oh my god. Tak to je masakr. Dobrá, ty mi použiješ to svoje multi, ne počkej, ty jsi mimo, okej, popojdi maličko, a ah, doprčic, ještě popojdi maličko. Pff. Nice, bli, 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 oni mi nic neudělají, jo, vidíte to, oni mají vpravo, když se podíváte, tak mají debuffy, mají panic, mají minus 2 move points a minus 40 damage, takže jakoby i ty nepřátelé jsou ovlivněni nějakým debuffem, takže to, že já je takhle jako zraním, má taky jako nějaký efekt, řekněme, jo, není to vyloženě jenom plejtvání, samozřejmě chcete zabít, že jo, to je jasný, o tom žádná asi, ale... takovéhle zraňování nějaký asi není taky jako od věci, řekněme. Wow, ok. No nic, vrátíme se zpátky, tenhle k nám ani nedojde, ukončíme kolo, jasný. Hele, já tady nebudu se příliš mnoho, příliš dlouho asi zdržovat, možná bychom mohli... hele, to uděláme takhle, co? Já dojdu úplně sem, to nepůjde. S tebou bychom se mohli pohnout sem, zabít tyhle sty, hezké. Zkusíme teda ten explosive, ten dáme takhle. Ten mimo, jo, my se musíme pohnout zase sem, tak boom. Ej, to je krásný. Možná bych měl šetřit trochu manou, pač já nepotřebuju tolik. Počkej, ještě s tebou tady necháme. Nepotřebuju tolik toho tady dávat. Náš mák nemá manu, on má 6 manů regenerace a má 9 many, takže teoreticky ještě jedno to kouzlo použijeme, ale pak už ne. Pak už se na to vykváknu. Tak, wow, ok. Dvě akce to chce, ježiš, ono to je drahý na akce, ty jeho schopnosti. Tak a teď kuchni tohle, nebo minimálně ho zraň takhle. No a s tebou použijeme, ty máš many dost, takhle, takhle, takhle a třeba takhle. Výborně, zabij tohle, z tohle. Tomu to nic neudělalo, OK. Ty se stále nudíš, ale já ji tam úplně nechci posílat, ono to je zbytečný, ono to je hlavně daleko. Možná příští kolo s ní začnu, aby... Hele, teď tady je krásně nablízko. OK, bordelně. Tak jo, pojď sem. Kam s tebou? Třeba sem, tak. Máme to takhle. Výborně. Hele, můžeš jít ještě sem a udělat tohle.
se vyhnul, to je šmejt. Ty můžeš udělat, můžeš ho zabít? Nemůžeš, to je 100. Ty ho můžeš zabít? Ani ne. No to je jedno, jo. Uděláme to takhle. Impale shot, ty můžeš dát sem. To je super, že ten impale shot můžete jako přeskakovat. Že nemusíte střílet vyloženě. Že mi třeba nezavazil ten Lansten, jo? To je paráda. S tebou. Uděláme krátký proces. Ty... Zkusíš tohle. Jeden. Druhý. OK. Třetí. Dobrá, to je nezabilo. OK. Ty se můžeš přesunout. Nemůžeš se přesunout. Wow. OK. Můžeš se přesunout sem a pak ho kuchnout. Zkusíme. Kuch. Přesunem se. Ten k nám může přijít, ale moc nám toho asi neudělá. Máme ještě nějaký akční body. Tak ho dorazíme. OK. Ještě máme jeden akční bod. Boom. Tebe. Kdo má ještě akční body? Ty. Možná už dohra... Ne, ještě mi chybí jeden. OK, ty máš akční bod. No, a ty jsi daleko. Sam nedojdeš. OK, cool. Konec. Jasně. Poslední Jouda skončí pod kladivem. Tak, boom. Cíp. Tak, výborně. Mana doplněná. Teď musíme se podívat. Ano, takhle to vypadá, když dokončíme. Jenom jeden vylevloval. Ajajaj, to není dobrý. OK, co se dá dělat. Tak, tady vidíte ten bonus, když ta panika je na nule, bum bum bum, máme bonusy, dostaneme jeden předmět dokonce, S-kový, jasně, peníze, materiály a předmět, dostaneme nějaký utrápený duše, S-kovej, tak, zase z jednoho místa půjde útok, to je krásný, my si vezmeme tady naši odměnu, což je předmět, oh. Obnošená lehká zbroj, jedničková, přidává 14 armor, 7 dodge, 1 akční bod a 3 many. Wow, to není špatný. OK, počkej, to není vůbec jako blbý, ale... Protože to zásadně zlepšuje to, co máme. U té Charlene. Ne, že by ona potřebovala zrovna manu navíc, jako to ne, ale akční bod se hodí. Jo, jako tady máme luk, ten pro nikoho teda upřímně nemám. A tahle ta magická kápě, minus 1 propagation, plus 20, tohle chci zkusit, plus 25 poison damage. Já jsem to chápal tak, že to přidává jakoby poškození, pokud už máte něco, co dělá poison damage, tak že tohle to zvětšuje. Ale ono to možná dělá, to poison damage. Tak já nevím, já to pak někdy vyzkouším. Teď asi ne, tohle se mi úplně nelíbí. Mně se, tyjo, pustří mana. Minus 1 propagation bounces. Hele, já to zkusím, teda tohlensto. Tohlensto není, tohle jako, ty vole, to je dobrý, ale. Jeden action bot je super, co blbnu. Jeden action bot je super. Jeden akší bot je fajn. Máme někomu, můžeme to někomu dát, tohle je naprosto úplně stejný, že jo, ano, a to je taky naprosto úplně stejný, ok, takže to můžeme prodat. Johan nám vylevloval, Johan je tenhle ten support, magic damage, physical damage, mana. Mana z 10 na 16, to by se docela hodilo i ty bláho. A když magic damage ze 4 na 12, to by taky nebylo špatný. Máme manu, primár a sekundár. Jo, tady třeba reliability. Zvyšuje minimální damage útoku, minimální poškození útoku. Na 100% útok bude vždy dělat svoje maximální poškození. Ah. Takže, plácnu. Já dělám poškození 1 až 8, nebo 1 až 10. Aby se to asi líp počítalo. Když budu mít 20%, znamená to, že vždy budu dělat, ne jedna, ale dvě damage aspoň, dvě poškození. Jakmile dosáhnu 100%, budu vždy dělat 100 poškození. Nebude tam žádný rozsah, 1 až 10, ale bude to prostě 10. Nebo respektive to maximum, který zrovna mám. To není jako marný úplně zase na druhou stranu.
to není zase marný. Na druhou stranu denní regenerace many ze 4 na 6 jako taky není úplně blbá. Vidím já někde, kolik dělám poškození? Přijde, že tady já nevidím, kolik dělám poškození. 3 až 8. Mně přijde, takhle upřímně mně přijde, že na tohle joudu to úplně asi nebude ideální záležitost. Já si dám manu radši. Nevím. A můžeme si vybrat perk, ano. Já si říkám, jestli náhodou není prostě za začátku lepší každému dávat plus 25% zkušeností. Protože co tady máme? Fatality, což je dobrý, když bojuje na blízko, to ne, to dáme tyhle ženský. Tohle, to jsou ty zkušenosti, tohle z toho zvednou to brnění o 120% hrdinovi regenerace zdraví, což my máme 8. A 25% je co? Je 2, že jo? Takže 125% ještě ke všemu, ok. Takže to nám zvedne o 8 a co? 8 a 2? Takže 10, o 10 nám to zvedne armor, takže vlastně jednou tolik armoru. To není špatný, no. Ale možná to je lepší pro bojovníka na blízko, že jo. Armor je něco, co se vám doplňuje s každým kolem během boje. Jo, takže jedno kolo mi sejmou, zrušíme všechny armor, druhý kolo už mám zase zpátky. Zdraví se vám během boje doplňuje, můžete ho doplnit pouze lektvarem, můžete ho doplnit kouzlama a doplňuje se vždycky na začátku dne o tohle to číslo. Takže, a může to vylečit pomocí budov pak během dne, ale jo, to jako, ne, ok. Kritický zásah, to si myslím, že to je pro někoho, kdo dělá hodně poškození a ne, tohle nebude dělat, 10% má teda jako dobrý, ale nevím, tohle punch, to je jako praštit někoho, to bere skill point tady a myslím si, že je to dobrý zase pro někoho nablízko asi. Tohle co chci zkusit, teda plus 25% poison damage. Já to zkusím, uvidíme. Tak, já nevím, jestli to opravdu jako dává to poison damage, nebo jestli to vylepšuje to poison damage, nebo jo, nevím. Swift of the Wind, to je super, protože, ale zase pro bojovníka na blízko mi to přijde. Máte 5% šanci na regeneraci jednoho bodu pohybu za každého poškozeného nepřítele během boje. Což je fajn. Bojovník na blízko, ten bude mít slušné možnosti. Tohle je dobrý prostřelce, jak prostřelecký hrdiny, když se hrdina během svého kola nepohne, nebo během tohoto kola nepohne, získává plus 10% k přesnosti a plus 1 k dostřelu. Fajn. A tohle z toho, že můžu lektvary házet. Že nemusím... Lektvary můžete dávat na sebe, a lektvary můžete dávat na spojenecký hrdiny, ale musíte stát vedle nich. Tenhle ten skill nebo perk vám umožní, že můžete házet. No, takže tak. OK, dobrá, takhle to necháme. Teď. My můžeme nějaké věci koupit. My můžeme něco postavit. Tady už se mi teda odemklo víc věcí. Jak hrajete, tak postupně odemkáte budovy. A rozhodně nemám odemknutý všechny budovy. To je jasný. My můžeme odemknout, můžeme postavit Zlatý důl, my můžeme postavit Scavenger's Camp. Oboje nám bude pasivně dávat jak zlato, tak materiály. Můžeme postavit na léčení budovy a na doplňování many budovy. Já si myslím, že to by bylo asi do začátku dobrý tyhle budovy postavit. Můžeme postavit Armor Maker, ten nám bude dávat zbroje, každý den vyrábět. Budeme si každý den, nevím. Pak tady máme dům, ten nám přidává dělníky, kteří pracují. A pak tady máme, ještě by tady měl být nechrám shop, tam můžeme kupovat věci, to je možná upgrade, ne, to už máme vlastně koupený a můžeme upgradeovat. A tady hospoda, na to nemáme peníze, můžeme kupovat padlé hrdiny, nebo nahradit hrdiny. A nevím, jestli můžeme kupovat nový hrdiny, jestli můžeme mít víc jak 4 nebo 3, že jo, takhle. Tak, tyhle ty padlý budovy, oni se dají tady, já je můžu vykopat, rozebrat. Tak je rozeberem asi. Co? Já nepotřebuju úplně teďka jako dělníky nový. Takže já to udělám takhle. A postavíme, máme 128 peněz a můžu postavit chrám. A můžu postavit na tu manu, tu budovu. Tak, dobrý. Máme 18 zlaťáků, máme 22 zlaťáků, 23 zlaťáků, ale to nepotřebuju. Tyhle svitky, já jsem myslel chvilku, že to je jednorázová záležitost. Ona to jednorázová záležitost není. Ten svitek vlastně vám přidává další kouzlo. Když ho máte, vy se ho můžete vybavit.
vy si můžete tady hrdinovi dát a je to tohle mimochodem náhodně. Tohle je další random věc. Ne každý hrdina může mít předměty mimochodem. OK, všichni můžou mít předměty, ale tohle třeba dva, tohle tři. A měl jsem minulou hru, jsem měl někoho, kdo nemohl mít vůbec předměty. Jo? Takže a mimochodem super, že můžete přepínat mezi inventářem hrdinů a obchodem hnedka tady tímhle tlačítkem. Ah, geniální. OK. Takže tohle přidává jako další skill, pokud to máte vybavený. Stejně tak vybavit můžete tyhle lektvary, tohle je lektvar síly, lektvar zdraví, many a tak dále, klasika. A pak máte trinkety. Trinkety můžete dávat do tyhle z těch slotů. Zase, tohle může mít dva trinkety, tohle nemůže mít helmu, jo? To je všechno random, to je šílený. Tady máme nový scepter, nějakou zásadní úžasnou zbraň tady nevidím, nic, co bychom mohli použít. Takže takhle, dobrý, můžeme postavit nějaký obrany, tady bude útok, postavíme tady asi, můžeme postavit nějaký zdi třeba. Boom, boom a boom. A uvidíme, jak to tady bude probíhat, ještě tady bychom mohli dát takhle, kolik to máme, to je za 8, že jo, takže tak 4 můžeme postavit. Raz, dva, tři, čtyři, tak pět můžeme postavit, 7, to je OK. Takže takhle, no a jo, dobrý, tím to zabalíme, tak jste viděli jakoby celou, vlastně celý kolo, jak to probíhá tahle hra, já jsem to trošku se snažil vysvětlovat víc, vyšlo to na jedno video, příště se pokusím hrát jako v podstatě rychlejc, nebo no rychlejc, opatrnějc taky, ale nemusím možná úplně všechno vysvětlovat, nebo minimálně to, co jsem už vysvětlil, tak zkusím jako, a brzy ono to bude trvat čím dál tím díl, ty jednotlivý noci, že jo, ty souboje, takže bude potřeba s tím trošku pohnout, aby se mi nakonec vešlo do jednoho videa vůbec ten celý souboj, že jo, ta denní a noční fáze. Možná ty denní fáze já můžu pak přeskakovat a udělat si je mimo video a ty noční fáze pak jenom nechat na video. Dobrá, no uvidíme, jak dlouho tahle série zůstane, pač tahle hra z nějakého nepochopitelného pro mě důvodu má strašně nízkou sledovanost, jako na teď myslím konkrétně u mě, a ano, u mě taky, ale myslím si, že jako celkově vůbec jsem viděl streamery třeba to hrát, tak měli z nějakého důvodu prostě u téhle hry nízkou sledovanost. Možná to není tak divácky zábavný, když by to docela bavilo, když jsem to koukal u lidí, takže nevím, je to asi otázka možná jako preferencí, že to není, tohle není ten extrémně zábavný asi typ hry, ale roguelite jsou docela, nevím, záhada. Občas některé hry, které si říkám, že budou super zábavný a chytlavý divácky, tak ve výsledku se ukáže, že nejsou. Tohle je možná jeden z těch případů. Uvidíme, jestli to bude mít tragickou sledovanost, tak co se dá dělat. Z tohle videa je to všechno. Já budu pokračovat dál, dáme si příště další boj, druhý den, respektive noc a jo, to je všechno. Já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, pokud se vám líbilo, dejte like, napište komentář a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.